Andersen. Kairinen. Tímhle způsobem lze soupeře definitivně utavit. Už v první části Sparta držela balón v 75% hrací doby, ale potřebovala vydát druhý gól a ten dává právě teď. Znovu v něm měl prsty Jan Kuchta. Raduje se Velko Birmančevič, 49. minuta, 2-0 pro Letenské. 49. minuta, Vypadalo to, že Birmančevič svoji šanci prováhal, protože už ten první balon volal po zakončení. Nakonec ještě velmi kreativní Ťukes v pokutovém území. Velko Birmančevič dostal precizní centr, dokázal si ho přiťuknout, vyměnit